Vítal vzácného hostia z Čiech, scenáristu, režiséra, vysokoškolského učiteľa a nezávislého senátora z Brna Břetislava Rychlíka. Dobré odpoledne nebo dobrý podvečer, svobodní slovenští občané, ahoj. Dobrý podvečer, Evropané. Když jsem si ráno v Praze bral toto tričko, vůbec jsem si neuvědomil, že je to 175 let, kdy se narodil můj krajan, moravský Slovák jako já, Tomáš Garrigue Masaryk. To tričko je zajímavé ze dvou věcí. Je na něm nápis, který je nutné si připomínat hlavně v éře pseudovlastenectví. Láska k vlastnímu národu nezakládá nelásku k národům jiným. A to tričko jsem dostal v Cedar Rapids, USA, kde je Národní česká a slovenská knihovna a muzeum a v roce 1996 ji otvírala trojice politiků. Slovenský prezident Michal Kováč, český prezident Václav Havel a americký prezident Bill Clinton. Dnes věc nepředstavitelná. A říkám si, co se od té doby s námi stalo. Co se stalo od listopadu 89, že vy musíte chodit na náměstí. Nás to možná čeká, protože váš rodák vyhrožuje, že udělá u nás po volbách slovenské pořádky. Je to hanba. A je to hanba. A proč by vůbec někdo měl s občany dělat nějaké pořádky? Co si to dovolují? Já vůbec nechápu, co to je za drzost, že politici takto malých zemí, takto malých národů uvažují o tom, že by vůbec odešli z Evropské unie. Evropskou unii založil, nebo její myšlenku přinesl náš československý občan, šlechtic Richard Coudenhove-Kalergi, který měl československý pas po první světové válce. Byl to projekt míru, spolupráce, hospodářské, lidské. A politici, jak vaši, tak naši, kteří uvažují vůbec o tom, že byste Evropy odešli, hazardují z budoucnosti našich národů. Takto malé národy by zanikly. Nemáme jinou šanci, než být součástí evropského demokratického společenství a nemáme jinou šanci, než se projevovat jako lidé a humanisté, to znamená stát na straně Ukrajiny. Ukrajina je lakmusovým papírkem našeho lidství. Ukrajina je lakmusovým papírkem taky síly demokracie v tomto světě, když máme dojem, že je to takový Mordor, který se teď snáší na nás. Ale není to tak. Vy jste důkazem toho, že lidé, kteří mají lásku ke svobodě a k demokracii, jsou silnější než ti, kteří vás chtějí zavlézt do těch tenat. Já vám za to děkuju. Já vám děkuji za tu vaši lásku, že chodíte vytrvale na ta náměstí. Odčiňujete taky hanbu, kterou někteří vaši politici páchají v Evropě. Odčiňujete taky hanbu, která dopadá i na nás. Viva!
že jenom nebezpeční hlupáci si můžou přát ruské vojsko v Užhorodě, který byl mimochodem součástí Československa, našeho společného státu. Mají tam Masarykovu ulici, mají tam Masarykovu školu, abych se vrátil k tomu začátku. Já vám moc za to děkuji, že jste mě pozvali a děkuji za to, že se nedáte. My vás možná budeme příští rok potřebovat, až vy to tady vyhrajete, tak pak zase přijďte pomoct nám. Držme se. Pravda a láska vyhraje nad lží a nenávistí. Děkuju.